Čus lidi, ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že tady na e-shopu jsou velikonoční slevy, které budou do 13. dubna. Odkaz najdete dole v popisku videa úplně nahoře, jsou zlevněné mikiny, trička, vaky, i vodmaky a podobně. Takže si nezapomeňte kouknout a užijte si videjko. Čus, já jsem videjka a dneska tady už je videjko, to bylo už nějaký kus maky. Čusík. Dneska tam lidi vidíte maky, mu tady za chvíličku, teprve začala. Dělá nám nový čestky na různý další věci, jak můžete si všimnout, že je to fakt hustý, že ty čestky jsou fakt jako průsvitný. Oni jsou jakoby glásový, ne? Krystal čestka. Krystalový, to jsou jako vylepšený tyhle ty diamantový. Jasně. To je jakoby ještě větší. Ty jsou fakt pěkný. Takže to chci právě jakoby tady předělat, aby jsme měli zase víc prostoru na ty ingoty, protože co si budeme, těch ingotů už máme maraka a ještě jich maraka budeme mít a už se nám to sem nevejde. No já zrovna třeba ne, že ne, já třeba koukám do té krystalové čestky a stejně se to tak nějak plus mě přijde, že do toho jakoby už ani nevejde. No nevejde, ty ta už je plná. No právě, bude šílený. Zajímavý. No, lidi takže dnes... to chci uspořádat. No, dneska v podstatě dnešní díl bude takovej jakoby spíš asi jako velká samomluva z legrace, protože Maki právě bude dělat asi tyhle ty věci, má to chce všechno předělat, ale já bych právě chtěl už stavět tu naší první raketu, nebo první dvě rakety v podstatě, takže to spíš budu jakoby dneska asi jako dělat já. Ale to vůbec jako nevadí. A i v podstatě já jsem udělal všechno dvakrát, aby jsme to už měli předpřipravený. Máme tady dva iron tanky, dva shock absorbery, což jsou věci, které jsme jakoby tady měli potom jako připravený na ten interiér, co jsme jako řešili minule. Takže to jsem jakoby dodělal. A zároveň jsem přidělal teda znova nový tady tier Rocket Engine, Nose Cone a Rocket Finny, tak jsem to udělal ještě jednou právě, aby jsme to měli ještě i pro tu druhou raketu, protože raketa do vesmíru je bohužel jenom pro jednoho člověka, takže jsme to museli udělat jakoby takhle dvojnásobně. No, takže tohoto bychom měli plus minus připravený a nám už jediný, co teďko zbývá, je vytvořit Rocket Launch Pady, což jsou jakoby místo, na kterým v podstatě tu raketu na to místo dáme, chápeme se, a odtamtud jakoby vyletíme do vzduchu, do vesmíru, že jo. Takže tyhle ty potřebujeme ještě teďko vycraftit, v podstatě se to kraftí, že to musíte mít 9, 3x3 to musí být jako velká plocha. A kraftí se to právě tady z tohohle toho osramu, byť Maki. Náš, jseš osram. Náš krásnej osram. A zkompresovanýho stýlu, takže když uděláme tohle, tak získáme 3, což je celkem fajn, to je docela taková jako v pohodě kvantita, dobrá, jako chápeme se, že to není prostě po jednom. Takže já si, Maki, budu potřebovat, to co jsi mi to vyhodila, karbon pláty, já budu potřebovat nějaký pláty. No, povídej. No takhle, potřebuju kompresovaný steel. Jestli mi ho najdeš. Těch plátů tam. Kompresovaný stýl je černý, prosím tě, jo. Aha. Já ti to radši vyhodím. Mám silikonový plát, jestli chceš. Ne. I ten pláty. No, dobře. No, já tady naházím nějaký věci jenom do toho. Já jsem ti sebral nějaký růžový pláty, počkej, to ti taky tady hodím. A i ty ingoty nějaký ti tady, protože já jsem to tady jaký nějak pobral, když jsem tady kolem tebe jenom prošel. Yeah. No, máš teď celkem bordel, co si budem. Jo. Ale tak v pohodě, chápem se. Prostě je to takovej... Jaký, že to chceš pláty? Kompresovaný steel. Tak ho zkus najít, já se tam pomalu chci takhle dostat, jenom takhle sem do téhletí čestky, abych si sebral ten osram. Dobrý, mám osram. Tak, počkám bych chvilku na Maki. Co to bylo? Mě přišlo jako kdyby už to bylo ono. Kompresovaný steel? Jo. Prosím, děkuji. Tak jo, máme to. Maki je dneska taková údržbářka našeho inventáře. Veď? Jo. Tak, já to hodím do toho, ne, sem ne, elektrického kompresoru, takhle a takhle. Nám by se teďko mělo vytvořit, takže úplně v pohodě. Takhle. Raz, dva, tři. Tak, a takhle to by mělo být na těch 9. My, jelikož poletíme do vesmíru. Počkej, my jsme vytvořili 3 a 3, jo.
No tak to je rychlejší, než jsem čekal, takhle to je hustý. No, jelikož my pojedeme do vesmíru 2, tak potřebujeme, že toho mít daleko víc. Teď jich mám 9, takže ještě to takhle hodím a ještě jednou. Raz, dva, raz, dva, raz, tak. 3, 3 a ještě jednou takhle a bude to hotový. Takže parádička. Takže questík už bychom teoreticky měli mít hotovej, to je super. O, oh, Rocket T1, vidíte to? Už tam je, už tam je, už tam je. Ok, tohoto vezmu. Tak, já ti maky zase hodím zpátky ingoty. Dobře. A pláty. Nebo, počkej chvilku, já se radši ještě nechám, jo? Dobře. Já jsem si tady už dopředu vytvořil tyhle ty fuel loadery. Tady máme quest na to, aby jsme vytvořili jeden fuel loader, což je jakoby věc, která vám dá palivo do té rakety, chápem se. Takže já už jsem si dopředu vytvořil, protože jsem věděl, že je budeme potřebovat, protože nějak trošičku s tím Galactic Craftem už máme nějakou zkušenost. Už jsme párkrát do toho vesmíru, no, já jsem párkrát do vesmíru letěl a vím, že s Maky jsme do vesmíru už jednou taky letěli, takže to víme. Tak, fuel loader taky hotovej. No a teď už nám tady zbývá vytvořit raketu. A ne, že ne. Vypadá to, že to je možná finále týhletý questliny. Až tak? No vypadá to, koukni se do questu, Maky, do té tier 4. A nebo je možný, že tím, jaký vycraftíme, tak se nám tam ukážou nějaký zase jako další věci, jo. To se za chviličku jako uvidí, takže schválně, já na to kliknu. Tier 1 rocket, takže, tier 1 rocket is a vehicle, blablabla, jasně. Potřebujeme 1000 rocket fuel, jasně. Počkej, concentration for your efforts until this is where it gets fun. Jo, protože odtud teďko začíná zábava, prej. No tak to bude zajímavý. Nevím, jestli pro nás. Dobrý, ale tier 1, ooo. OK. Maky, tak tohle to je šílený crafting jak hovado. Ale nějak to dám. Doufám. Máme těch heavy duty plátů hodně, nebo ne? Čeho? Heavy duty plátů. A jakou má barvu? Taky ty trojbarevní. 30, jo, 31 jich mám. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, takže 12. 14 jich potřebuju. Kolik že máš? 31. Tak nějaký ještě 2, 3, 4 budu potřebovat potom udělat. Ale jo, potřebuje. Dobře. Dobrý, takže já asi půjdu teď asi craftit loď, konečně Maky. Dobře. Tak jo, jestli mi bys, nebo jsou v tom, jo, ty máš u sebe, dobrý. Takže tohoto si dáme stranou, ty ingoty osramový teda dáme zpátky a kompresovaný stíl tam teďko dám. Tak jo, jestli bys mi je teda potom hodila. Děkuji. Mm-hmm. Tak. 31, no to je to potom ještě nějaký budu muset asi dodělat, nebo když tak bych udělal třeba jednu od dneska, nebo a zbytek později, takže úplně v klidu. Tak, potřebujeme tady ten Ultimate Crafting Table, což je ten největší krafták, co zatím teda jako v této hře jsme jako tady viděli. A jak se to kraftí? Potřebujeme 4 takhle nahoře, jasný, takže tady 4, čím doufám, že to bude v tom správným, takže vypadá to asi jo. Takhle 3. Teďko přesně nevím, jestli to je takhle, ale myslím si, že asi jo. Raz, dva, tři, čtyři místa. Raz, dva, tři, čtyři, ano. Pod to takhle 3, ano. A jako teďko do té rakety, jako bychom to jako by měli jako směřovat. Takže aha. Takhle. Takhle a takhle, takhle a takhle. Pokud jsem to teda dobře pochopil. Jo, vypadá to, že jo. Potom tenhle ten Iron Tank dolů. Absorber Shock, ten je až nahoru. Jasně. A vím, že tady jsem kraftil tohle, aby jsme na to měli. A potřebujeme 180k NAK coolant cell. A ten myslím, že jsme tady měli za něco. Že jsem ho mohl získat z nějakého questu. To je 60kovej. Tohle to ne, vím, že tady jsem to někde viděl. To je jedno, vím, že my bychom ho měli mít snad vykraftěný, pokud se nemýlím. Pa, to je 60kovej. Maky máme 180kovej. Co 180? Takový ten coolant cel. Vendo, tak to ti neřeknu. Ale mám takový dom, že 180 už jsem tady jako někde viděl.
Problém je, že teda jako fakt nevím. Vím, že tady máme teda 60. Vím, že 60 potom tady můžeme získat ještě z nějakého questu. Tady 60, takže to si claimnu. A já to asi budu muset vycraftit. Takže 180, na 180 potřebujeme 60k NAK. Wow, ok, takže ty se dělají, počkej, 60k NAK, jo, protože ty máme taky tady, ne? Schválně, to se budu muset pojat. Jo, 60k NAK to tady máme, dobře. A máme ty 180, já jsem slepej, dobře. V pohodě, já jsem slepej jenom, Maki. To nevadí. Jak jako nevadí? No dobře. Tak, takže to tam teda hodím. Já jsem si to nevzal, dobře. Pardon. Tak. Hodím to sem a poslední věc byl teda tohle. Jo, Maki. Máme to? Koukej. Máme krása. Loď. Máme raketu. A teď jsem zvědavý, jestli se nám bude... Počkej, to už se nám nic nevodemklo. Nám se už nic nevodemklo. Tak konec asi série. Cože? Ne, nebojte lidi, určitě konec série jako neplánujeme, ale... Tohle je hustý, takže my jsme splnili všechny questy. To je ale pěkný hnus. To teda. Ne, ale co si budem. Teďko tady máme spoustu nových, jako když bychom teda chtěli potom jako dál jako by třeba něco objevovat a takhle. Tak je tady toho opravdu hodně moc na to, aby jsme mohli něco objevovat. Protože, co si budem, když dáme M-ko, nebo počkej, přes co byla vlastně ta... mapa, já se teďko vůbec nepamatuju, že přes nějaký určitý tlačítko byla vidět ta star mapa. Ječko? Ječko mám klasickou. Tak se to musí překlikat. To bude jiný tlačítko, protože to je právě, že myslím, že jiný mod právě. Takže já se v rychlosti ještě na to kouknu. To by tady někde... Já vždycky na to kliknu omylem. No já taky no, počkej. Hele, Galaxy mapy přes Gčko. OK. Gčko. Tak. Tady teď můžeme vidět, jaký jsou tady všude možný nějaký planety, na který se vlastně budeme moci vydat. První, na co vím, že budeme se muset podívat, tak je na měsíc. To je taková ta prostě první věc, jo. To je první věc, tam prostě se myslím, že nějaký boss, nebo možná na měsíci není, já nevím, prostě vím, že budeme i bojovat s různýma bossama, třeba i na Marsu je boss, tam je trojhlavý creeper, úplně totálně šíleně velký, to bude hustý. Potom tady je dokonce Merkur, Venuše, Jupiter, Ceres, asteroidy tady jsou, takže to bude hodně zajímavý, potom když budeme si moct dělat někde nějaký různý nějaký základny a podobně. Tady máte třeba prostě různý nějaký jiný planety, nějaký Kepler, OK. Wow, to bude hodně zajímavý. A potom dokonce, když tady otevřete, můžete tady otevřít právě různý galaxie. Naše je Mléčná dráha, když si otevřete, tak tady máte právě vidět tyhle ty planety, které tady u nás jsou. A nebo tady máte Proxima Centauri a u Proximy Centauri, což trošku jako nechápu, je Tatooine. Což Tatooine je planeta teda jako ze Star Wars, což teda trošičku jako nechápu, ale okej. Okay. Uvidíme, jestli to bude stejná, ale asi by měla, protože tady dokonce jako v té galaxii je Krayt, což je taky ze Star Wars, i Hoth tady je ze Star Wars, takže to si myslím, že budou asi Star Warsové mapy a bude to hodně zajímavý. A pak je tady poslední galaxie Black Eye, což teda trošičku jako vůbec jako nechápu, co to sakra je. Jako černé oko? Jo. Zajímavé. Uvidíme. Tak jo, v podstatě... Já bych teda asi potom nějak následně zkusil teda letět na Zemi, ne Zemi, ze Země na Měsíc, to jsem chtěl říct, teďko byste na ní měli jako vidět, ale on si to jako nechce ukazovat, jo jasně, tak hlavčky, kde to máme Overworld, Měsíc, no a kdyby tady nebyla ta blbost, tak byste viděli Měsíc, a to je jedno. Tak jo, takže v podstatě já bych teda někam měl dát asi ty planety. Tu loď. Takže někam dáme tyhle ten launchpad. Kam bych se mohl měl Maki asi dát, nevíš? Ale vyber si místo. Tak já ho hodím sem. Raz, dva, tři. Tak, to by mělo být připravený. Takže to takhle dáme. Dám to trošičku dál od sebe. Raz, dva, tři.
Je, to už jsem dělal blbě. Dement. Seš. Jo, no. Tak a teďko tu první raketu hodíme sem. Raketa by měla být teda plus minus jako asi připravená, jenom není v ní teda palivo. Takže vezmeme tenhle ten fuel loader, který teda k ní nějakhle krásně dáme. Ale problém je teda to, že není tam teda palivo a hlavně nejde k ní žádná energie. Takže já budu muset udělat potom nějaký potrubí, který povede právě tam od té naší stanice, kde máme samý teda ty... tu energii a takhle, prostě ty stroje a všechno možný, aby to vedlo sem a vedlo to tady do těch našich krásných dvou raket a aby se to teda nějak teda jako dalo do té naší raketky, no. Jinak, jaký teda potřebujeme palivo? Myslím si, že potřebujeme klasický raketový takzvaný olej, oil se to jmenuje, počkej, Galactic Craft, schválně to najdem, zavináč Galactic Craft a já tam přemýšlím, že tam dám jakože oil, jo, to je ono, crude oil nebo klasický oil, jakoby, že víte, oil bucket, a myslím, že to se dá předělat právě jako na ten fuel, víte, tady to máte fuel, ale myslím, že to už jsme dělali, to už jsme tady, myslím, že nějaký questíky na to dělali, já si v rychlosti zatím schválně na to jdu rovnou kouknout, myslím, že jsme to tady právě co, nějak, cože to chceš? Jakoby olej, jo, tady, fuel? Já už ho mám. Mhm. Čekej, můžu to schválně. Ne, to zničím, o co? Ne, nezničím, dobrý. Nemáš lahvičku, Maki? Nemám, chceš jí? Možná jo. Nebo koukám ještě někde jinde, jestli náhodou třeba nějaký lahvičky nejsou, jestli jsme tu nějaký nenechali. Mám. Kde seš? Tady, jo. Tady. Jednu lahvičku. A vem to z tý rafinérie. Možná, jo, já vím, tu prázdnou lahvičku dej tam nahoru nad to. Jo. Já si ji vezmu. A já to schválně zkusím dát tady do tohohle fuel loaderu, jestli se to tam teda jako krásně hodí nebo ne. Já v to teda doufám. Čekej. Jo. Je to tam. A nemáme teda dostatek teda energie, takže já bych možná ještě zkusil udělat teda nějaký teda, no chápeme se, prostě kabel, tady těch kabelů máme hromadu, mám tady stack kabelů, tak já bych ty kabely vzal, nějak to zkusím rychle ještě propojit teďko, aby jsme teda jako věděli, jestli to teda opravdu funguje nebo ne. Já bych to propojil tady někde, 2, 3, ok. A tady bych to napojil do toho, jestli to tam teda... Jo, tady by to teda mělo fungovat, takže prosím, napoj se. Dobrý? Dobrý. Tady to je napojený. Teď mě stačí už to jenom tady propojit s tímhletím plus minus, anebo to dáme pod zem. Mám teda tmaky pod zem. Prosím, dej to pod tu zem. Jo, já vím, ty nechceš to tady mít prostě jen tak ne, vedený. Ne, nechci. Dobře, takže ještě takhle vojedno. Wow, no ale teďko tady budu jako jak krtek. Já vím, to ti nevadí, veď. Ne. Tak já si vezmu drill. Jo, to je dobrý. Drillem to jde jednodušejc. Uděláš mi prosím tě dňouru tam někde u toho... u těch raket? Dobře. V té lajně, co mám tady teďko jedu. Já jsem spadla do té tvý díry. Ježiš. Nevadí. Hej, proč mi boucháš? No dobře, tak jeď. Ach jo. Mám novou tu, tak to musím vyzkoušet. Máš novou tu? Jo, dostala jsem jí z toho pytle. Dobře. Počkej, stůj. Už můžeš zastavit. Já to vykopu tady. Ahoj, stačí. Ještě. Dobrý. Tak, tam já hodím teda ten kabel. Dobře. Tak, je to napojený, ale já to ještě musím napojit teda tady z týhletý děury, teda to musím teda nějak udělat. Tak já tam rychle jenom skočím, tohle to můžeme zničit. Děkuji, tak, to taky zničím ještě. Teď, jak nám to Maki teda vykopala, tak tady můžeme napojit.
Díky bohu, že jsem jich tehdy udělal hodně těch kabelů. Tak. Šup. A máme to napojený, takže mělo by to teď jakoby v podstatě fungovat. Doufám teda v to, já si vezmu tenhle ten, co to je, dead soil. Já se odsud teď nedostanu. Trošku problém, Maki. Jaký, prosím. Nemůžu se, dobrý, už jsem odsud dostal. Tak, aby to tady nehyzdilo. Naší zahrádku a uvidíme, jestli to funguje. Tak schválně. Hele. Stop loading, no fuel to... Jo, je... vypadá to, že raketa je připravená. Mhm. Jenom teda... Počkej, já teďko nevím. Maki, no. Já nevím, jak se mám dostat z rakety. Shift, ne? Já mám právě blbej dojem, že shiftem se právě to zapne. Nemůžeš mít prosím tě zničit nebo podkopat to pode mnou. Dobře. To není moc dobrý. Já mám na celou 20 a ono už to je evidentně připravený. A nebo, počkej. Ha, děkuji. Není zač. A spadla ti? Jo, já ji mám, mám jí, dobrý. Šup. Jako, nevím no, jako asi to v tom je. V té raketě, jenom problém je teda to, že opravdu nevím, kolik tam se toho fuelu bude muset ještě nandat. To budeme asi dělat ještě tak někdy možná, asi před příštím videíkem bychom se ji teda naplnili. A v příštím videu bychom asi Maki mohli teda letět na měsíc, co ty na to? Jo, já už tě připravuju tady ty, vzduch. Jo, vzduch mi připravuješ, ok. Tak jo. Já myslím, že lidi, tady to můžeme dneska ukončit. Dneska byl takovej stavěcí díl, kde jsme si teda konečně postavili teda loď. Raketu. Tím pádem pak si musíme sebou vzít hlavně tohleto. No, to na sebe na 100%, protože jak nech chcípneme. A to bude na prd, že protože ty věci budou tam a my nebudeme mít rakety. Bude to pěkně na prd, chápem se. Takže jo. Maki tečku tady naplňuje. Paráda. Tak jo, uvidíme se někdy příště u dalšího dílu u Maki. A zatím, tak čus. Čus.